On na neoprenu, první historický lékaři. Dobrý se stává žena. No dávaj, dávaj, dávaj. A sedej. Načíráme. Která leží? Leží? Kamarát. To je si skala. Dobro. Ale padlej, padlej, padlej. Pojď, pojď, pojď. Nerozmýšlej se, to nebude lepší. Ondra drtí. Hlavně pan. Ty vole.
brzy, kůl. Normálně, dozadu. Je nám trochu odjedou. Končí na stejném místě, jak bych. No a teď to. Takže stroj s nohama dopředu, po zádech nohy dopředu.
Bounty.